Dobrý den, momentálně se nacházíme v olympijském parku na Letné. Dnes se budeme zabývat sportem biatlon. Biatlon se skládá z běhu na běžkách a střelby na tež. Zbraně na střelbu váží 3,5 kg a cena se pohybuje přibližně kolem 70 tisíc. Na terč se střílí od vzdálenosti 50 metrů. Dnes jsme se rozhodli, že vyspovídáme sportovce Ondřeje Moravce. Dobrý den, Ondřej, kde jste vyrůstal, když jste byl mladý? Já jsem vyrůstal v Letohradu jako můj kolega z reprezentace. Jste spokojen se svým výkonem? Ano, a doufám, že mi zbyde ještě síla na další závod. No. Kolik si myslíte, že přibližně stojí zkuška z biatlonu? No to nevím přesně, ale řekla bych tak kolem 5 000. Víte, kolik už máme z olympijských zimních her medailí? Myslím, že 8, ale nejsem si jistý. Jak jste se dostala ke sportu biatlon? Pocházím ze sportovní rodiny. Moje matka je bývalá reprezentantka ve běhu na lyžích a můj otec je bývalý reprezentant ve skoku na lyžích. Takže já jsem si zvolila sport biatlon. Děkuji za rozhovor.